Drony, virtuální realita, roboti, 3D tiskárny, odborné přednášky a spousta zajímavých aktivit ze světa techniky. To vše nabídl první ročník akce Polytechnika, která táhne, která se konala v kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích. Celé dopoledne bylo zaměřené vlastně na sdílení zkušeností, kdy promluvili vlastně odborníci, bylo to vlastně formou přednášek a odpolední program byl formou workshopů, ukázek a praktických zkoušení, kdy vlastně byly přizvány i děti, aby si vyzkoušeli jednotlivé aktivity, jestli to baví a aby právě lektoři a pedagogové viděli, jak se s dětmi dá pracovat a s těmito pomůckami. Myslím si, že je to velká inspirace pro lidi z regionu, pro manažery organizací, dětských domů, technických klubů, škol, aby věděli, jakým směrem se mají dál ubírat. Konference Polytechnika, která táhne, by se nemohla obejít bez technického klubu mládeže, který v Litoměřicích funguje už 8 let. S technickým vzděláváním dětí začínal v jedné malé místnosti, dnes už má celé jedno patro v budově základní školy Lingva Universal a dále roste, a tak se stal pro ostatní technické kluby v republice tak trochu vzorem. Samozřejmě ta konference je určitý pokus vlastně jakoby ukázat nejenom teda technický klub, ale ukázat Polytechniku jako nějaký komplex vlastně jakoby činností, takže Polytechnika není jenom nějaký jakoby zatloukání hřebíků, ale je to prostě robotika, matematika, fyzika, prostě celý ten komplex vlastně těch odborností. Takže samozřejmě já jsem jako rád a jako hrozně mě to jako potěšilo, že jsme to dali jako dohromady jako s mapem jako litoměřickým a s mapem roudnickým, s mapem Děčín, že jsme to teda uspořádali a že se s toho nějakým způsobem jakoby poučíme a ta další konference bude lepší, no, uvidíme. My jsme připravili na konferenci Polytechnika, která táhne, ukázku všech aktivit, které děláme s dětmi u nás v technickém klubu a i se školními skupinami. Takže například tady můžete vidět Merkur, můžete vidět ukázky modelářství, 3D tisku, robotiky, jak Lego robotiky, tak to je pokročilejší pro vyšší děti. Byli jsme na virtuální realitě, pak jsme byli na Legu, na pokusech a pak jsme byli u 3D tiskárny. Celá konference byla pořádána v rámci projektu místních akčních plánů na území Děčínska, Roudnicka a Litoměřicka. Partnery akce Polytechnika, která táhne, byla okresní hospodářská komora Litoměřice, Dům dětí a mládeže Rozmarín a Litoměřický technický klub mládeže. Konference bude mít své pokračování na Děčínsku, kde se pod stejným názvem uskuteční příští rok.